V neděli 29. září se v areálu Městského sportovního klubu v Orlové konala akce zvaná Pohybem za zdravím, na které se sešlo přibližně 200 účastníků. Sportovní odpoledne bylo zaměřeno na zdravý životní styl a pohyb, přičemž závodníci měli na výběr mezi cyklistickou, běžeckou a pěší trasou. Akce Pohybem za zdravím v Orlové nabídla 3 hlavní trasy přizpůsobené různým věkovým a výkonnostním kategoriím. Pro cyklisty byla připravena speciální okružní trať s různými úseky přizpůsobenými jak pro rekreační jezdce, tak pro ty zdatnější. Trasa měřila celkem 10 kilometrů. Dále se na start připravili běžci, kteří měli k dispozici 5-kilometrovou trasu, vedenou v okolí sportovního areálu u přilehlého lesoparku. Délka trasy byla přizpůsobená tak, aby vyhovovala i méně zdatným běžcům, ale zároveň nabídla výzvu pro zkušenější atlety. O pěší trasu měl zájem největší počet závodníků. Tato 2-kilometrová trasa byla ideální pro rodiny s dětmi a seniory. Vedla přes klidné a malebné části areálu, kde si účastníci mohli užít přírodu a volnější tempo. V cílovém prostoru si pak každý účastník odnesl medaili, občerstvení a poukazy na hodinový vstup zdarma do relax centra v Orlové nebo na zimní stadion. Akce je velice super, velmi se mi to líbí, byla jsem na chůzi 2 kilometrů a ne, jsem tu letos poprvé. Dneska byla soutěž i v Orlové Porubě, takže tady jedeme bomby a SDH Rychvaldy nejlepší. Ne, nešli jsme poprvé, my chodíme každý rok, líbilo se nám to a škoda, že dneska tak málo lidí, no jinak jako je to moc hezké. A dneska jsme šli chůzi a šlo to přes lesopark, což se mi teda dneska moc líbilo, protože normálně se šlo kolem hlavní cesty a teď ten lesopark, to bylo lepší. No já podobný. Manžel musí mít stejný názor jako já. Ano, na tuhle akci chodíme pravidelně, každý rok, teda snažíme se, pokud můžeme, a vždycky se mi velmi líbí. Aspoň něco uděláme pro své zdraví. Na téhle akci se mi nejvíc líbí, jak je zorganizovaná a jsem ráda, že vyšlo počasí. A kterou trasu jste si vybrala? Vybrala jsem si chůzí 2-kilometrovou a asi stačilo. Velmi se mi to líbilo, nejsem pravidelný účastník, zvolil jsem si trasu 2 kilometry chůze. Tak hodnotím tu akci dobře, je to dobrá věc, co dělá město a chodím pravidelně každý rok na tuto akci. A kterou trasu jste si vybral? Chůzi. Kromě těchto 3 hlavních disciplín byl k dispozici také zábavný doprovodný program pro nejmenší, včetně nafukovacích atrakcí a skákacích hradů. Závěr sportovního odpoledne patřil bohaté tombole, kdy každý účastník získal při registraci svůj slosovatelný lístek. Při tombole některé malé účastníky dohnaly emoce z nevylosovaného lístku. Přesto je třeba věřit v naději, která umírá poslední. Všem vylosovaným výhercům gratulujeme a děkujeme městu za hodnotné dary, které věnovalo do tomboly. Redakce a Monika Ocipková, internetová televize Orlová. V posledním zářijovém týdnu se v rámci projektu Obec přátelská seniorům uskutečnilo již podruhé mezigenerační setkání dětí a seniorů pod názvem Malý chodec, malý cyklista. Akce, která proběhla v dopoledních hodinách na služebně městské policie, měla za cíl zvýšit povědomí o bezpečnosti v silničním provozu u obou věkových skupin. V loňském roce vznikl nápad zorganizovat mezigenerační setkání mezi orlovskými seniory a děti z mateřské školy. Jsem ráda, že paní ředitelka mateřské školy okružní podpořila tento nápad, takže děti z této mateřské školky nás navštívili jak v letošním roce, tak i v loňském roce a my jsme si s kolegy strážníky pro ně připravili program. Ten program se sestává ze 3 částí. První část je edukační, kdy vlastně kolega, pan strážník si pro ně připravil informace týkající se bezpečnostní problematiky, především bezpečnost v dopravě, ale dotkli jsme se i témat nějakých potenciálních rizikových situací, jak pro děti, tak i pro seniory. Co se týče seniorů, tam jsme kladli akcent hlavně na potenciální rizika podvodu v bankovnictví a v online prostoru. Další část byla soutěžní, tam děti s seniory vytvořili smíšené dvojice a vyplňovali soutěžní kvíz. A poslední třetí část byla ukázková, kde děti mohly zhlédnout
výstroj a výzbroj strážníků, které používají při své běžné pracovní činnosti, například služební auto, kamerový systém, mohli si vyzkoušet pouta a jiné věci, se kterými strážníci pracují každý den. Toto je jeden z projektů, na kterém pracuje Městská policie Orlová s odborem sociálním a zdravotním. Takže z začátku jsme si připravili nějaké základy dopravy, jak se děti mají pohybovat vlastně na pozemních komunikacích. Vysvětlili jsme si, na kterou barvu se přechází na přechodě pro chodce, na kterou se nepřechází. Jo, i pro seniory jsme měli připravené nějaké informace, ať už to se týká toho, jak se pohybovat na kole ve městě, že se na chodníku se na kole nejezdí, a nějaké vybavení kol, které musí splňovat to kolo, vlastně by bylo schopné provozu. Dále jsme si řekli něco o nějakých hrozbách, hlavně teda zaměřené na ty děti, že nemají chodit s cizíma lidma, kteří jim něco nabízejí, nemají chodit pryč, pokud ty lidi neznají, nemají si hladit cizí pejsky a jak mají postupovat teda v případě, že na něco takového narazí, že mají volat, ať už to státní nebo městskou policii. Dále jsme si vysvětlili nějaké základy první pomoci, nějakou resuscitaci, stavění krvácení a představili jsme si vlastně vybavení strážníků městské policie. Děti se učili, jak správně přecházet silnici, používat reflexní prvky a dbát na základní pravidla silničního provozu. Líbilo to auto, jak dělalo to zvuky. Já se mi líbilo autíčko policejné. Tak řekni mi prosím tě, co se dneska nového zajímavého dozvěděl. Na černou se stojí. Senioři si osvěžili důležité dopravní předpisy a diskutovali o bezpečném chování při pohybu po městě, přičemž měli možnost předat své zkušenosti mladším účastníkům. A já jsem už tu podruhé s těma dětma, je to super, že to něco takového se dělá. Já jsem kdysi učila dopravní výchovu na škole, takže... Tak přednáška se nám líbila velice, hodně jsme se dověděli a zvláště mladým to poučení, ať ví, co mají dělat. A jak se vám líbí ten nápad, že vlastně takto mezigeneračně můžete fungovat? Je to dobrý nápad. Opravdu, že jo. Akce podpořila nejen rozvoj dopravních dovedností, ale také posílila mezigenerační vztahy. Redakce a Monika Ociepková, internetová televize Orlová.